Čau, já jsem Edi a vítám se na kanále Fotbalový deník a dneska jsem tady se Štěpánem. Zdravím. No a dneska to bude Crossbar Challenge, první challenge letos. Mluváme se, jestli tady bude horší zvuk, horší oblaz. Obraz, tady je spousta lidí kolem a hlavně ten mobil není můj, jak jsem říkal, mám problémy, ale jiný čas už není, za chvíli nás čeká nejdůležitější týmek sezóny, takže nemáme čas na to, kdy jindy to natočit. Každopádně chtěl jsem si s sebou nový kopačky, ale bohužel zakázali mi to, takže musím kopat v botech, který mám do školy, to bude sranda. No a my oba dva ani jeden fotbal nehráme, že jo? Takže to bude taková sranda spíš, ale doufujeme, že, že dáme každý aspoň to jedno přelínko, že jo? Jedno, já jsem říkal 6, ale mimo kameru, že jo? No ale nejdřív si dáme normální dřevínka, pět dřevínek místa, pak pět dřevínek z vole a pak pět dřevínek jakože z žonglu. A kdo dá víc, tak ten prostě vyhraje, takže tohle je první challenge fotbalová tohoto roku. Myslím, že rozhodnu to. Myslím, že rozhodnu to? Jo. Že už jsem vyhrál jakože? No, uvidíme, jo. Takže budeme se střídat a kdo se třeba by začal? Já. Takže čít? Myslím, že koupeš jeden kop, pak já jeden kop. Takže koupeš první z místa. A to bylo spodní břevno, to nebylo břevno, takže první kop nejíš pěkně. Mimochodem, můžeme kopat každý, jakou chceme nohou, já to budu střídat, Štěpán, ty budeš si kopat ne, pravou. Ty jenom pravou. Já začnu pravou. Jajajaj. Takže druhý pokus. A že trefíš úplně kam do prdele. A kousek. Já nehrajeme fotbal, takže neberte vážně. Já jsem profesionál, jdu. Páde na třetí, zatím je to 0-0. Ne. Ale hovno. Tak kecal jsem, že to nefunguje. Ej, třeba on, když tady kopal mimo kameru, tak si to třeba pět dřeven ze sedmi střel. Ne, to bylo prvný, jak to podrazit pát. Takže pokud bylo nula. Máme tady poslední pokusy. To bylo! Takže já mám teď poslední pokus, uvidíme, zase mi to povede trefit. Zkusím to pravačkou. Snad to vyjde. Mňam, mňam, Bobík, roztančí tě s kamarády. Mňam, mňam, Bobík, 3, 2, 1, 5. Takže po prvním kole vede Štěpán 1-0. A i tak to bylo jako 1-0, takže vlastně se téměř nic nestalo. Jdeme dělat ty voleje, jdeme voleje. Tak začínáš. Znamená, že by tady to vyhrál. Jo, takže jakým 0-0? Profesionál, jo. Zatím je to jako 0-0, já mám dohrávku druhého kola. Oh.
jsem trefil jeden. To bude poslední. Mám tady poslední pokus, uvidíme, jestli dokážu ještě dát bora. Dobrý. Celkové skoro tady. Celkové skoro 2-1. Jako můžu, no. Takže hraješ. Ty dáme nožičky. A doufám, že to stihneme natočit, protože mám malou paměť v mobilu. Tak jsem se nám měl jít. Jo, ale neprodlužuj to, hraj. První pokus. Tři, aspoň tři. Skoro, jako potenciál tam byl. Kousek. Tady chyběl kousek, ale bohužel to pro nás nic neznamená. Stav zůstává 0-0. Celkově 2-1. Štěpán je sračka a nedá to. On teď si prohraje. Čum, jak to netrefí. Jo, tak se tam vejde, vole. Tak to není za bod, teda. To ne! Dámy a pánové, kolik tady chybělo? Ještě každý dva. No, takže teď, když Štěpán dá, tak už nemůže prohrát. Je tam, no. Ne, to sračka, nedá to! A teďko musím! Odnačit rychle závěr, aby jsme to měli. To musím natáčet já, bohužel. A kolik mají dát pro tohle video lajků? 150. Tak jo, 150 je takový příjemný číslo, takže dejte 150 lajků pro tohle špatný video. A my se s vámi loučíme a u dalšího videa. Čau.